A choreografové najít nové variace práce s náčiním, které právě v těch prvcích teď uplatňují v nové sestavě. A je vidět, že to bude ještě nějakou chvíli trvat, než vyplují ty sestavy, ale ta sestava má veliký potenciál. Veliký potenciál má podle bulharských činovníků tato mladá závodnice Monika Minčevová. Ona z moderních gymnastických hledisek už zase tak úplně mladá není. 18 let, to už mnohé její soupeřky nebo předchůdkyně dosahovaly vynikajících úspěchů, ale Minčevová až v podstatě teď dostává plnohodnotnou šanci, když ukončili kariéru Simona Pejčevová a Elizabet Pajsievová. Bulharka má drobnou postavu, bude to mít zvlášť mezi těmi dlouhými ruskami hodně těžké, aby přitahla podobu